Vybrat si zboží z barevného katalogu a nechat si ho poslat až domů byl do roku 1967 jen sen. Pak vznikl zásilkový obchod Magnet a obyvatelé Československa si díky němu mohli objednávat od drogérie až po nábytek. Dnešní sté vydání Retra taky připomene, jak fungovaly pojízdné prodejny, kde se ujaly první večerky a co to byl nákup do tašky. Zalistujeme si spolu katalogem zásilkového obchodu Magnet. Magnet udělal konkurs na manekinky. Tenkrát jsme z toho byli hrozně šťastné, že 100 korun za jednu fotografii, to byly šílený peníze. Vypravíme se na cestu s pojízdnou prodejnou. Možná, že ty lidi byli vděčnější tenkrát na těch vesnicích, že si můžou takhle nakoupit, že se nemusí nikam harcovat. A připomeneme i další alternativní způsoby prodeje. Některé obchody sáhly ke kroku, který označovaly jako podnikové závodní prodejny, eventuálně nákupy do tašky. Domácí a kuchyňské zboží, hračky, oblečení, nábytek a další zajímavé zboží nabízel katalog Magnet. Jak fungovala československá obdoba západního zásilkového obchodu a jaké zboží bylo nejžádanější, zjistila v Pardubicích Aneta Vojtěchová. To je moderní pavilon obchodního domu s průmyslovým zbožím Magnet v Pardubicích. Velikostí prostor sice nepatří mezi největší u nás, ale... A právě proto ale vám ho dnes chceme představit. Zásilkový obchod Pardubice... To ale je tento zásilkový katalog, který je k dostání v každé trafice za 10 korun. Zboží, které si podle něj objednáte, dostanete poštou. Zásilkový obchod za doby socialismu nebyl výmyslem socialismu. Bylo to okoukáno ze západu a protože byl tlak jaksi, že lidi, kteří jezdí na západ, říkali, tam je zásilkový obchod, já si to můžu objednat. Jo. Tak místní komunisti se rozhodli teda, že jaksi budou poskytnout zásilkový obchod i místnímu obyvatelstvu, aby vyhověli. Denně se tu vyexpeduje na 1500 zásilek. Jejich hodnota v loňském roce představovala 110 milionů korun. Letos to má být ještě o 15 milionů víc. Magnet je nápad pana Plecháčka, dlouholetého šéfa reklamy tady, opravdu geniálního člověka. A on už viděl tu logiku těch textů, jo? Magnet přitahuje, magnet je jen jeden. Řada lidí si to spojovalo se zásilkovými obchody západního typu, to znamená Neckermann a celá řada dalších. A myslím si, že do určité míry očekávali i obdobné zboží. Tam byli částečně zklamáni samozřejmě, ale pokud si vzpomínám, tak je pravda, že tam zboží bývalo trochu jiného druhu, než které bylo běžně dostupné v prodejnách. Já si myslím, že to je velice dobrá služba, zvlášť pro spotřebitele z venkova, kterým se vždycky nákup prodraží ještě o cestovní. Ovšem víte, zase nesmíme se tvářit, že jsme zásilkové obchodní domy objevili první na světě, protože ve světě existují už dávno. Tak například pardubičtí spolupracují... Kouzlo. Ano. Se zásilkovým obchodním domem Konzument v Karl-Marx-Stadtu v Německé demokratické republice. V Lipsku existuje podobný dům, ano. Oba už přes 10 let. No a my máme taky v Brně centrum obchodní zásilkový dům, který funguje už od roku 67. Samozřejmě třeba z těch velkých, tak to byl převážně Neckermann a Quelle. V tom jsme se furt hrabali a listovali a hledali inspiraci, jak vyfodit bižuterii, jak vyfodit sklo, jak je možné, že fotí příbory a nejsou tam odrazy fotografu. A podobné věci. Takže to byly první boje, které jsme museli překonat. A potom, jak se říká, z vlastních zdrojů, že jo? Vlastní známé přítelkyně, chodili jsme po ulicích, obtěžovali mladé dívky, aby s námi fotografovali a podobně. Takže děti jsou většina dětí, které jsou tady, jsou děti zaměstnanců Magnetu. Protože, což je na tom Magnetu nejzajímavější, že těch 200 lidí, nebo kolik tady bylo, ty tím žijou celý život, tím Magnetem.
nákupy, jakož i zařizování všech běžných záležitostí pouhým telefonickým zavoláním se stanou v budoucnosti stejně samozřejmé jako vybavení každé domácnosti telefonem. Uvědomte si, že ten katalog se prodával, což nám dneska přijde každému klientovi jako bláznivina, že bys měl kupovat katalog Neckermanna nebo Magnetu. Jo. Tehdy se prodával za poměrně vysokou částku, 20 korun stál. A stály se na to fronty. Když jsme byli na veletrhu v Brně, tak stála fronta lidí, která si za opravdu poměrně značný prachy to kupovala. Dokonce se nám stalo v Brně, že se tak tlačili, až nám prošli sklem ten jeden zákazník a pak jsme s tím měli problémy, ale zájem byl teda u našeho stánku vždycky veliký. Bych při té příležitosti poprosil o jednu, a to naše zákazníky, aby nám byli tak hodní a psali naše své adresy čitelně, buď strojem, anebo hulkovým písmem, anebo aby nám ty adresy vůbec psali, protože nám přijde celá řada objednávek denně, které musíme vyřadit, na nichž není vůbec adresa zákazníka. Katalog Magnet byla naše taková výkladní skříň. My jsme tam do toho dali produkty, o kterých jsme alespoň doufali, že zákazníka zaujmou, že jich budeme mít tolik, abychom pokryli potřeby těch našich zákazníků, ale zrovna tak, jako stály fronty zákazníci u těch kamenných obchodů, tak u nás stály fronty ne osobně, ale stály fronty těma svýma objednávkama. Soudruhu řediteli, já mám v ruce nový katalog, ten platí zhruba 2,5 měsíce. Je v něm uvedeno nějaké zboží, které už nemáte na skladě? No, je už zboží, které už je třeba v současné době momentálně vyprodáno, bude sice zase doplněno, ale je o něho tak obrovský zájem, že je dneska jasné, že ho nebudeme moc už všem zákazníkům vyhovět. Úplná klasika jsou zavařovací víčka, které jsme vlastně začali my první úplně prodávat. Náš zásilkový obchod Magnet, jak vidíte, máme je také zabalený v našem balicím papíru. Potom to jsou hračky. Magnet prodával velké množství hraček. A to jsou mončičáci, stavebnice Monty známek, to má určitě každý doma, jako myslím si, že i mončičáky. V každé domácnosti byla stěna blanka. Měli jsme tam různá křesla v nábytku, která byla rozkládací, nebo válendy. Je spoustu produktů, které opravdu jsme my na ten český trh uvedli sami, anebo jsme je měli výhradně. Sehnat zboží do katalogu nebylo jednoduché. My jsme naopak museli pořád za těma dodavatelema dojíždět. Pořád je urgovat i o dodávkách zboží, protože dřív dodavatele to byl někdo, jako jo. V dubnu roku 1967 to začalo a dnes přichází každý den tolik dopisů s objednávkami, že jen na otvírání obálek musí mít speciální ořezávačku. No a potom už se objednávky třídí na splnitelné a nesplnitelné a zásilková mašinérie začne pracovat naplno. Nedá se říci, že v ideálních podmínkách, ale pracuje. No, byla to práce hrozně zdlouhavá, takže to šlo strašně pomalu. Když jsme vyřídili 500-600 objednávek za den, tak to byla sláva. To bylo v tom roce 67. Ten balíček se musel zabalit tak, aby ho ta pošta nerozbila. A musel být tak utěsněný, protože pokud by balíček hrkal, jak my jsme říkali, tak by pošta tento balík nepřevzala. Jak se ukazuje, jsou obchodní zásilkové domy velkou pomocí. A my bychom byli rádi, kdybychom našim ženám mohli vykouzlit takových zásilkových obchodních domů daleko víc. Marcelo, jak se vaše fotografie dostaly do katalogu Magnet? Když jsem skončila vysokou školu, tak jsem měla své první pracovní místo v Pardubicích na ekonomické škole. A Magnet to byl jeden takový obchodní zásilkový dům, který tenkrát tyhle ty zásilkové domy nebyly. A ten vyhlásil konkurs na tedy manekínky. Samozřejmě je to nesmírně úsměvné oproti tomu, jak to bylo tenkrát a jak je to dneska. Takže tímhle tím způsobem jsem se dostala do toho výběru a my jsme si udělali úžasnou partu a bylo to fajn. Bylo to spíš jako takový domácký.
Jaký výrobek tady prezentujete? Ten katalog v podstatě prodával nejrůznější výrobky. A tady třeba je úsměvné na tomhletom výrobku, že když vidíte dnešní mixéry všech možných značek a tvarů a barev, tak tohle to byl ruční mixér. Jo? Bylo to prestižní fotit pro magnet? No, tenkrát v Pardubicích to bylo prestižní, že jo, protože těch modelek tam bylo málo, a takže to byla prestižní záležitost. My jsme dostávali 100 korun za jednu fotografii, no ale tenkrát jsme z toho byli hrozně šťastné, že jo, 100 korun za jednu fotografii, to byly šílený peníze. Všechny ty věci, které jste v katalogu nabízela, se vám líbily? Ne, samozřejmě, že ne. A už jsme to měli i pojmenované po svém. My třeba takový tento sektorový nábytek, který je hrozný, byl hrozný už tenkrát a zrovna tak je hrozný teď, tak tomu jsme říkali Bukurešť. A vždycky, když něco bylo opravdu hrozné, tak jsme tomu říkali Bukurešť. Protože z Bukurešti sem přicházel nábytek, který se nám tedy opravdu nelíbil. Ale prostě taková byla doba a lidi byli rádi, že vůbec něco měli, že vůbec bylo něco k dostání, protože když si vzpomenete na ty obchody, které byly, když si vzpomenete na tu šedivou, hnědou, černou a víc barev tam nebylo. V té výloze nebylo nic. Když si člověk jednou objevil jedno tričko, které si chtěl koupit, tak si na něj 3 měsíce vydělával, aby si ho pak mohl koupit a pak přišel do obchodu a oni ho už neměli. Tak oproti tomu takovýhle barevný katalog, ten jistě přinášel změnu. Já řeknu, to byla tenkrát špica, tenhle ten katalog. Já si myslím. No, dneska říkám, dneska je to usměvný, ale tenkrát to bylo něco prostě, no. Přijeli za vámi nezávisle na počasí i roční době a skoro vždy přivezli to, co jste potřebovali. Řeči o pojízdných prodejnách. Po stopách čistíren, knihoven, prodejen i sběren na 4 kolech se vydáme právě teď. Prosím vás, mohli byste mi zavolat do Monety do Planí? Potřeba bych na zítra přiobjednat o 48 litrů mléka více. Přepínám. Podobné hlášení se může ozvat na ústředí táborské jednoty z každé z 10 pojízdných prodejen. Ty zásobují 260 míst v okrese a tak není divu, že každý den přinese nějaký ten problém, který je nutno okamžitě řešit. Ty, co jezdili z Krupí, ty teda vždycky přivezli perfektně čerstvý křupovoučký pečivo. No dřív, když jako ještě za komunistu, že jo, to taky nám jsem ještě vozila, no tak nebyl ten, ty ovoce, tyhle ty masa, ten buček tady to uzený, hodně vozejí teď dobrý. A to dříve jako nevozili, no. Prostě se objednalo zboží a člověk čekal, co přijde, že jo. Nedostatkový věci, to bylo za odměnu, nebo kdo měl jakýho známýho. Ovoce, to prostě, to člověk, když dostal banány a takový věci, to bylo opravdu svátek. Dřív se jezdilo s 2 sušenkama, s 2 druhama sušenek. Jedny rybičky byly, že jo. Dneska ty lidi mají na výběr na všechno možný. Podle toho to taky tak vypadá, že si někdy vybírají, že jo, nemůžou si vybrat. Robče, horší to nebylo, bylo to dobrý. Jo? Jezdilo víc prodejen. Co jsi si třeba dřív nejradši kupoval? Ani nevím, pivo. V jižních Čechách mají jednoty 96 obchodů na kolech, z nichž včera mnohé nevyjeli, nebo si na své trasy vydali se značným zpožděním, takže řada vesniček byla bez základních potravin. Dnes se situace značně zlepšila. Například Českobudějovická jednota vypravila do terénu všechny pojízdné prodejny. Předpolednem jsme se s jednou potkali v ohrazení. Dostali jste všechno, co jste chtěli? Dostali jsme. Co jste potřebovali, to znamená mléko, chléb? To jsou právě základní potraviny, mléko, chleba, rohlíky, máslo, to vozí pravidelně. A vždycky v dostatečné množství. A čekali jste dneska dlouho? No ani ne, já jsem čekala dost dlouho. Vy jste to možná byla dřív? Ano. A nebo přijel podle jízdního řádu? Ano, no to přijel. Já si pamatuju, ještě jsem jezdil s erťákem, na vesnicích ty krámy nebyly, v městech ty velký krámy taky nebyly, že jo? Tak chodilo víc lidí. Nás tam chodilo vždycky kolik. To
třeba 10, no. Dneska už jsme tady 3-4, no. Dokonce si pamatuju, že byly pojízdné prodejny na lodi. Na Vranovské přehradě, na Dyji, jezdila pojízdná prodejna, která jezdila kolem celé Vranovské přehrady, a to je ta dlouhá 18 km, vždycky u přístaviště zastavila, tam, kde byli chataři, nebo tam byla nějaký seskupení, přikotvila samoobslužný systém do lodi. A vzpomínáte si, kromě pojízdných prodejen, jezdila jsem třeba čistír na peří někdy, nebo taky? Ne, to ne, takový vymoženosti jsme ještě neměli. Byly ještě pojízdné sběrně třeba prádla. Jo, dneska si odnesete prádlo a někde vyprat nebo vyžehlit. Tenkrát jezdili pojízdní sběrny, jo. Jezdili samozřejmě pojízdní, a dneska to taky ještě vidíte občas, takové ty výkupy kožešin a košek jako z králíku a z těchto, tenkrát to bylo naprosto běžné. Já jsem v bibliobuse začínal v roce 83 a ty bibliobusy byly trošku starší, nebyly tak moderní jako teď, a ten rozdíl, dá se říct, nebyl velký třeba v počtu knih, protože tam ten autobus, ta karosa bibliobus měl 3000 knih a do tohohle se vejde něco přes 3000 knih, takže v tomto směru to bylo stejný. Dobrý den. Dobrý den, paní Štorková. Byla jste tentokrát spokojená? Jako obvykle velmi. Tak to jsem rád, já zase dnes pro vás tady něco mám. Je to bělý a Cvětájevová. Znáte to už? Ne, toho bělého jsem dosud nečetla, ale Cvětájevou znám velmi dobře, protože mám velmi ráda celou její generaci, zajímá mě Pasternak, Jesenin, Majakovský, celá prostě tato revoluční generace, která má velice citlivý vztah k životu. A co ruskou klasiku, to přece také ráda. Samozřejmě, čtete. Jistě, hlavně Dostojevského, bez něhož si nedovedu představit moderní světovou literaturu. Tak já vám tedy příště asi něco přichystám. Ano. My jsme si vybírali sídlištní stanice, takzvaně, to byly nejlépe využívané stanice, to byl třeba ten Opatov, kde vlastně dneska je knihovna, v té době nebyla, takže tam byl obrovský zájem, to prostě byly 5 hodin hrůzy v podstatě, protože autobus byl neustále nadspán lidmi a nešlo to zvládat. Nám se stávalo, že třeba na Opatově stála fronta dětí před bibliobusem a prostě postupně se museli střídat. To byl začátek 80. let. Nakupovala jste někdy v pojízdné prodejně? Já, protože jsem venkovské dítě, tak samozřejmě na venkov pojízdná prodejna někdy přijela. Ale na tom venkově to fungovalo ještě trochu jinak, protože tam byla běžná stálá prodejna, kde člověk, a na venkově se nakupovalo chleba, rohlíky, mlíko, cukr, mouka, a tím to končilo, že jo? Protože tam každý člověk měl svoje ovoce, svoji zeleninu, svoje maso vlastně ze dvora, že jo? Takže když tam přijela pojízdná prodejna, tak se tam šel každý podívat, jako co ještě by se tam zajímavého dalo koupit, nebo se na nějaké sladkosti nebo něco takového. Jak často jezdila ta pojízdná prodejna, jak to vypadalo, jak se vlastně lidi dozvěděli, že přijede? To vyhlásil místní rozhlas. To se dělá i dnes tady, že místní rozhlas vyhlásí, že zkrátka přijede ten a ten s tím a s tím, s moravským uzeným a s vínem a já nevím s čím. No tak to fungovalo tenkrát taky, že jo. Prostě vyhlásil rozhlas, že přijede pojízdná prodejna a přiveze toto a toto zboží. No a lidi, kteří o to měli zájem, nebo zrovna byli doma, protože většina lidí byla v práci, že jo, v té době, tak si tam šli nakoupit. Některé zboží za vámi ale domů nepřijelo a otevírací doby běžných obchodů leckdy zaměstnané ženy neměly šanci stihnout. Jak se osvědčil například takový nákup do tašky a jak fungovaly první večerky, uvidíte v další reportáži.
Už jsme vás v aktualitách informovali o tom, že dnes bude v Praze otevřen první obchod s večerním a nedělním prodejem. Aktuality u toho samozřejmě nesmí chybět a tak se pokusíme navázat spojení s redaktorkou Evou Kotvovou. Ano, my jsme v první pražské prodejně potravin, která má denně, včetně neděle, otevřeno až do 22 hodin, v sobotu do 14 hodin. Když se k vám teď hned po vysílání rozjedu, dostanu u vás ještě mléko, pečivo, chleba. Pochopitelně k tomuto účelu byla prodejna otevřena, aby mohli zákazníci ve všední den do 22 hodin koupit si tento základní sortiment potravin, mléka, chleba a pečiva. Ve velkých městech vznikaly večerky od té Prahy a potom se to rozšiřovalo do těch menších sídelních měst. Pamatuju se, že i v okresních městech bývala jedna, dvě večerky. Večerek bych řekla, že po celou tu dobu existence, až vlastně do konce 80. let, se dá říct, že bylo stále méně, než by bylo potřeba. Byly to spíše výjimky, než aby bylo pravidlem, že na určitý blok domů nebo počet obyvatel, že bude jedna večerka. U večerek nešlo jenom o vůbec tu reálnou možnost nebo o realitu jít si něco koupit, když na to člověk zapomněl, ale o tu možnost. Tam byla lákavá i ta možnost, že prostě v 5 hodin ještě existuje něco, když budete mít hlad a nebudete mít doma rohlíky, že si ho máte jít kam koupit, což samozřejmě dříve bylo nemyslitelné. To je tady zvyk, že si dávají tašky na kliku? Ano, máme zaveden prodej do tašek pro ženy, které pracují v zemědělství a takhle nám dají tady tašky na dveře a napíšou si tam lísteček, co potřebují a my jim to potom nadáme a odpoledne, když jdou z práce, tak si to vyzvednou. No víte, posloužit zákazníkům tak, jak oni potřebují, je pro nás samozřejmostí. No a proto nehledíme na to, že denně otvíráme prodejnu ráno v 6 hodin. No a zavíráme, až si nakoupí všichni ti, kteří se na večer vrátí z práce. Takové ty nadstandardní služby, ať už to byly od pojízdných prodejem přes nákup do tašky a některé další, které bychom si vymysleli, nebyly většinou iniciativa zdola. Především většinou to byly nařízení služby. Tuti se nařídilo teda, že by si zaměstnané ženy, které nemají čas přijít do té prodejny přes ten den, by měly taky mít zabezpečeno to, že dostanou čerstvé pečivo a v sortimentu, jaký tenkrát se nabízel těm zákazníkům. Čili ta prodavačka na požadavek té zákaznice třeba ze dne na den připravila na příští den, buď to do její tašky nebo do nějakého zavazadla, ten nákup komplexně, jak ho chtěla. Připravila tam účtenku, zákaznice přišla, překontrolovala, byla spokojená a zaplatila a odešla. Program Komunistické strany Sovětského svazu počítá do konce století se zkrácením doby nutné k reprodukci pracovní síly, tedy ke schánění, obstarávání domácnosti, přípravě jídla, úklidu a tak dále, z dnešních asi 35 až 40 hodin týdně na pouhých 15 hodin, což by při současném zkrácení pracovní doby znamenalo, že by měl člověk asi 3x víc skutečně volného času ke své dispozici, než má dnes. Objednali jste si někdy zboží z katalogu Magnet? Vzpomínáte na první večerky u nás? A potkáváte ještě dnes pojízdné prodejny a služby? Pište a hlasujte na www.retromanie.cz. A taky nám posílejte retrofotky do naší divácké soutěže. Pěkný týden a na viděnou. Teda to bude. Mějte se.